Takže čau lidi a dneska hrajeme Longest Emoji Party. Se mnou je tady teďka hrající hrozný. Ale... A pak je tady... A pak jsem to já. Pak je tady kde? 3, 7, 4. A teď tam jdu a teď se jdu joinout já. A teď se joinout si lidi. Ne. No 235, 511. Kde se joinout? Tak. Takže joinout. Bacha. Kdo tam spadnul? Wow, a na práče. Kámo, vy jste noobský. Kámo. Já jsem... A ty jsi veterán. Já jsem profesionál. Ona je veterán. Já jsem profesionál. To je největší. To je nejlepší dva. Já. Já jsem skvělý. A Ondra je nejhorší. Ondra je nejhorší. No, jako, nevím. A já nevím, já si myslím, že jsem spíš výzvědný. Nejseš. Ne, nejsi. Já jsem fakt dobrý. Jo, ty jsi víš. Ty jsi o jedna víš. Ano, já vím. Takže čau lidi a dneska se chci stát masterem. Ale emoji. Dneska se chci stát masterem. Jsme skoro sami na tomhle levelu. Na této mapě. Hero. Co to je? Neřeknem. Hej, neříkejte si to. A proč? Kamo to je easy. Já jsem možná ta hero form nejsou. Ne, stejně. Počkej, my jste na stejnou spolu. A my jsme s Ondrou na stejně. Já taky. Já to vím taky. Kámo, ona měla. My jsme úplně na stejná. Takže... Ondra, dělej! Kámo, kdo... Ty jsi skoro stejně s tím. To vím taky. Kámo, já se obávám, Ondro, že... Nechci! Ondra to vždycky já jsem tady, kámo. Je taky. No, Ondra, Tak ne? Takže vy jste na Nibre. ne. Ne. Kamo, ta hero týpka taky neví. Kamo, všichni jsme dali reálně to samý, myslím. Kamo, vy tam trošku chcípáte, hele. Kamo, to dalo hrozně moc. Tohle mi pustilo. Já jsem kolikátý jsem já? Já musím být třetí. A já jsem druhý, já nejsem třetí. Kamo, mě se to puklo, koukej se, kde jsem. Já jdu na stupně vítězů. Jo, tak... Nice. Tak čau lidi, tady se od nás odpojilo hodně lidí, takže... A jak to šel? Asi čau, já vám to líbím. A co šli dělat? Na tynu. Tak čau asi, já vám to líbím. Hrajete jinou hru, nebo? Aha.
máš štěstí. Tam ta koruna ten typ je velký. To je hrozná, to je hrozná. Denny, ty nehraješ tuhle hru, jo? Ne, však se tady rozpětí tobě, Nore. Tady. Jdem otočky. No ten... Já si můžu koupit peso za 10 000, jo? A navíc Petě nedělají nic. Petě nedělají nic. Já ho mám. Hej, oni mají všichni tady to má. Tady ten mráček mají úplně všichni tady. No právě. A to tak vypadá. Já si 10 000 drahokam. Tady dej mi 10 000 drahokam. Ono to tam skoro bylo. Jednou jsem měl 10 000 drahokamů, jsem neměl. Ale někdo se nám joinuje tady. Na druhém místě. Androja jsem možná víc než ty teďka, no neví, nebo neví. Na hlavu. Ano. Na hlavu. Ne, nikomu nevíš. Respektujte to. Tady je Korn, tady je Peter. Jo, tady to je Ondra. Ondra má slumený mikrofon. Haló, slumený mikrofon. Kamu, já jsem taky viděl případem díru tam. A pak je Mega Brain a Big Brain. Já jsem koupil ale emoji. Ta matika je, tady je nejlepší dát vlajky a pokud jsi Angličan, protože ty víš, jak se nazývají anglicky. To je pravda. Sorry, já jsem stejný, než to jako díva a Korn. Kamo, Korny, myslím si, že i muž. Come on, já jsem nedal Speak No Evil Monkey. Já to taky nedal. Já to dal. Jo, kamo, tady. No tak Korn je úplně někde. Hej, kamo, taky se nediv, že ta Korn je hero, jo? No tak to už je docela. No. Už je docela vysoko. Nechci mi říkat. Co, slíky jste tam nějak dole. Kamo. Když jo, tak to bude vypuštělo. Je to easy gun. Kamo, nejhorší tady je Beginner Gia, anebo Beginner Anuk. Docela hodně to. Kamo, tak ta... Ty jsi dala Rose, ne? Korn je úplně
Ne, já doháním Gorn. Kamo, ona je profesionál, Deniska, už to taky chcípla. Já už jsem profesionál. No, protože ono je to podle položení bloku, ne podle toho, kolikrát ses umístil, na jakém místě, ale podle... Kamo, ale emoji je hrozně dobrý, ale vlajky jsou oba. Jo. Ondra je třetí. A já jsem druhý. Ne, jo, ty druhý. Ondra je třetí. Tak. Mám 1074 gameplays. Kolik máš jako? Koukni se tady. Tady kolik máš jako? Korn, XD from Rider, Natka a potom jsem já a potom je Ondra. Počkej, ukaž kolik máš, 1600. Za 2500 budeš expert. Nice, kamo. To je dobrý. To je docela špatný jako série. Mám skoro bude za 1500 Jako já bych chtěl taky, no. Ukaž kolik je Deniska. Já jsem no, tak docela 5500. Dáme co? Ale emoji. Ne, symbolsy jsem hrozně blbý. Ale emoji. Chcem ale emoji. Já jsem 10krát vinul, já. Jako o viny. Yes, kamo, ale emoji, ty jsou nejlepší. Kamo nejsou, nejlepší jsou lajky. Ne, nejsou, asi jsou. Protože já jsem se ale emoji naučil. Kdybych se naučil vlajky, tak jsou nejlepší vlajky. Kamo, já jsem nedal tady ten bubble. Ale já vlajky třeba vůbec nemohu, bych chtěla hned za druhý kolo normálně. Tak já jsem úplně mega vysoko. Kamo, já taky jo. Kamo, počkej, je přede mnou ta fotka nebo na ní? Je podle mě. Jo, podle mě jsem stejně. Když se umře, tak se umí lesovat prostě do pivu. Ne, asi ne. Ondro! Tak to... Kamo, chudák Ondra! Někde tady nahoře trošku. Divovi se bugnul počítač. Bugla se mi ta hra. Mě to dalo reconnect, jo, tak čau. Takže teď víte, že si zvyku neradí. Stejně třetí nebo kolikáta. No teď jsem Kámo, my jsme to vyrovnali jako kámo. Ne. Ding, dong, ding. Teď je stačí. Třetí bych aspoň. Natka je v prv. Natka to Jako to bylo asi do. tohle to mezi mnou a Kornem a tebou. Tak teď koncert. Takže ty jsi fakt taková ulanou. Kamo, Crash je polano. Já vím, co nejvíc. Já vím, já se koukám, co je nejlepší tady. Kamo, Deniska je podle mě druhá. Jo. A Ondra je třetí. Natka je třetí. Jo, Natka je třetí. Ne, to je Ondra. To je Natka. To je Ondra. Jo, to je Natka. Aha.
emoji vyhrál. This is my funny. Kámo, to jsou hrozně nějaký easy věci, ale. Kámo, já jsem jako já taky. Já jsem stejně jak Deniska. Já taky, kámo. Já jsem dal ten. Kámo, ale jak to, že ta porna dala. Kámo, tohle byla strašný. Já taky, kámo. Cože? Já taky. Ne. Kámoše, máš to samý jak ty. Jak já. Yes! Stop! Kámo, ty si dala badminton, viď? Víš, že ty, no. Stejně jak já, ale. Asi tak, ale. Kámo, kdo dal end, se nemá jak vidět. Jak to, že Kor nevíš, ona dala jednu věc víc než my. Natka je už profesionálka. Já už skončí, tak čau. Tak to. Kamu! Iva je kolikátej, ukáž? Druhé se. Když je to nějak rekonektovat. Já jsem šel pryč, protože jsem vtipnul. Aby si neplejtal limitku. Jo, tak. Já si šetřím na spáklavce. Ten stojí 75 000. Ale emoji. Kámo, ne. Když to dáte. Ano. Kámo, oni všichni dali to samý. Buď dali tamto, nebo dali tohle. Když tam je person, tak musíte dát person. No právě, to je takový chyb. Pokud tam není teda nějaký dobrý smajlík, který má víc. Vy dva to nejvejš vůbec. No právě, a já se divím, že ta Kor nás nedohná. Díva stoupá. Namo.
Lava is rising. Yes! Kamo ta korny na mě nemá. No, tak díva jede bomby. Kamo, ty se chvilku dolů já tě za chvilku dohoním. Vy jste mluvili. Sorry, tak já letím do nebes. Já letím do nebeska, trošku se mi zdrhla. Ne, taky ne. Kamu, já jsem chcípnul taky, ale jsem první. A ty jsi čtvrtá, Jodiny. A já? Já jsem třetí. Ty jsi třetí? Jo! Nice! Ne! Cože ty lívuješ? Jo, já jsem najít. Jo, tak pak zavolej, tak čau. Takže teďka hrajeme jenom něco. Budeš mě radit teda? Flax? Kam, protože to nikdo vědět nebude. Jak je to vědět, ale Kamu, já tam nejsem. Něco vybere? Jo, tam ty si vybral ta nejdelší. Kamu, ta hero bude vědět, myslím. Kamu, korně trošku zasmé. Kamu, korně neví. Bylo taky nejasné. Ona hero neví, ona ví jenom tam ta, ale ona je stejnou. Já budu tak sporný, já budu na sporný. Nepůjdeš, nepůjdeš. Já mám čo lidi, pojď, něco nejde. Takže čo lidi, já bych nehrát. Hej, jdi. Pojď. Kamo, tam to mě fakt štve, ona ví, co je. Ta Silie je fakt dobrá. Silie je fakt cool. Nebo Silie, ale fakt dobrá. Silie se jmenuje. Silie. Ta Silie, ale. Silie 1 je fakt dobrá.
Ne, já jsem měl napsat, oh my god. Kámo, já budu při nejhorším druhé. Yes! Konaný, doufám, že ne. Dáme pak jakoby part 2, jo, ale jako part 2, že se staneme málo.